Čau, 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 přátelé, zdraví Silva Jašková a protože máme středu, tak jsem tady opět s jedním zajímavým videem z rubriky Jak prát a dneska vám chci popovídat o tom, jak prali naše babičky, respektive bude to pár tipů našich babiček. A naše babičky samozřejmě neměly automatické pračky a více se pralo ručně, po domácku, a nebylo také tolik prádla. Já předpokládám, že se nebudeme vracet k tomu, abychom prali na valše, ale i tak si můžeme pár poznatků vzít, přebrat a použít, když se nám to bude hodit. Ono totiž dost často se stává, že i když máme automatickou pračku, tak máme látky a materiály, které vyžadují zvláštní péči. Může to být jemné spodní prádlo, hedvábné halenky nebo třeba dětské oblečení, které nechcete zničit. Tak mě tady prochází kočka, která se mnou chce nahrávat, ale asi ji vyhodím, protože by hrozilo, že a zhodit celé zařízení, takže čau, číčo. No a může to být i dětské oblečení, zkrátka věci, které raději přeperete ručně, a než abyste je dali do pračky. A jak to tedy udělat podle typu a rad našich babiček, aby se zachovaly svůj tvar, barvu, jemnost, aby nebyly ožmolkované. Tak, jdeme na to. Za prvé, a když chcete prát ručně, tak nejdříve si připravte tu lázeň. A takže ucpěte umyvadlo nebo vanu nebo jakoukoliv jinou nádobu a naplňte vodou. A vodu volte vždycky podle informací na štítku toho prádla. Pokud tam chybí tahle informace nebo není to tam uvedeno, tak dejte vodu studenou nebo vlažnou. A přidejte lžičku pracího prostředku nebo prostředku, kde najdete dávkování podle výrobce. A důležité je, nechejte ho zcela rozpustit. Pokud máte sypký prostředek, tak tam to trvá trošičku déle. A pokud máte tekuty, tak samozřejmě chviličku promíchejte rukou a opravdu počkejte, až se ten prostředek dostane do celé té vodní lázně. Nespěchejte. A lidé dělají tu chybu, že dají prádlo do kbelíku, zalijou vodou, nebo na to přisypou prášek, zalijou vodou a už perou. Ono to takhle prostě nefunguje a nebudete spokojeni. A za druhé, ponořit a namočit. Takže když máte tu lázeň připravené, tak dejte do něj to prádlo a nechejte ho nasáknout. Jemnými pohyby přijíždějte skrz pěnu, nedrhněte, vyvarujte se opravdu toho drhnutí nebo kroucení. Tím akorát tu látku napnete, pokrčíte a můžete ty vlákna nějakým způsobem deformovat a pak je to oblečení vytahané, není hezké, pokrčené. Takže abyste nepoškodili, tak opravdu velmi jemně. Pěnu, která vzniká tím takovým tím promícháváním, zapracovávejte dále do toho oblečení a zase ji vytlačujte. A tohle dělejte chvíli opravdu po tom, co jste tam prádlo namočili a nechali ho odmočit, uležet. No a pak už samozřejmě, když chcete to prádlo vyndat, tak je důležité ho opláchnout, vypustit vlastně ten špunt, uvolnit, vypustit dřez, vanu nebo vylít tu nádobu a doplnit studenou vodou pro oplachování. To oblečení tam máchejte tak dlouho, než se odstraní veškeré mýdlo. Přivoňte k oděvu, zda čistíte, cítíte svěžest a pokud ne, tak to praní ještě opakujte. A potom, za čtvrté, mám pro vás takové kouzlo s agentem. A dříve ty naše babičky používaly jedlou sodu a proč bychom používali něco, co nemá úplně skvělý výsledek, když máme tento multifunkční agent. A dost často bílé prádlo časem, převážně právě u toho ručního prání, může zešednout nebo můžou to být třeba utěrky, ručníky, které chcete více vybělit, a nebo i spodní prádlo. No a nejlepším prostředkem na to opravdu je ten multifunkční agent. Používá se tak, že
a nalijete vroucí vodu z konvice nebo z hrnce, kterou uvaříte do nádoby, a přisypete tam právě odměrku tohoto agenta a přidáte prádlo, které chcete vybělit. Necháte ho tam velmi dlouho, ideálně dokud ta voda neschladne, klidně celou noc, a po takovéto předpírce, kde si to prádlo leželo, tak ho běžně normálně vyperete. Uvidíte, jak bude nádherné. Za páté, jak ještě praly naše babičky, tak oni uměli kouzlit se sušením. Každý totiž miluje vonavé prádlo. A aby nebylo to prádlo cítit zatuchlinou, je nutné, aby zkrátka kvalitně uschlo. Takže my potřebujeme už při tom praní ho vyždímat, odstranit přebytečnou vodu. Neždímejme ho násilím, jak jsem říkal, nesmíme to kroutit, aby nedocházelo k poškození vláken. A když máme přebytečnou vodu odstraněnou, položte to prádlo na suchou osušku, která nepouští žmolky, a rozprostřete to oblečení a smotejte právě do toho ručníku. Díky tomu smotání ještě vytlačíte přebytečnou vodu. A pokud nemáte sušák, můžete ji právě sušit na zemi, položíte prádlo na ručníky, a tam je ale důležité, abyste ho pravidelně otáčeli, aby se i potom vlhké ručníky, které slouží jako podložka, vyměňovaly. No a když máte zahradu, balkon, můžete bílé prádlo dát na sluníčko, které to umí také krásně vybělit. Co dál? Já ještě s tipy našich babiček nekončím. Tohle bylo k takovému ručnímu prnaní, které se nám může hodit opravdu v situaci, kdy přestane fungovat pračka nebo jsme někde mimo domova a potřebujeme něco narychle vyprat. A naše babičky si uměly poradit právě i s dalšími věcmi, a to třeba když se jim stala nehoda a omylem zabarvili prádlo, prostě pustilo barva barevného prádla pustila do jiného oblečení, do nějakého světlého, a určitě to znáte, když se tam zamotá nějaká tmavší ponožka a vy potom vytahujete růžové prádlo, o které samozřejmě nikdo nestojí. Jak tedy podle našich babiček zachránit tuhle nehodu, omylem obarvené prádlo, tak naše babičky ho dali vyvařit. Tak to dělali třeba i s plenkami. Prádlo prostě vložili do vroucí vody a nechali ho vyvářet na plotně asi hodinu a poté klasicky vyprali v pračce a měli hotovo. Takže to vyzkoušejte. A buď budete mít prádlo dále růžové, anebo ho zkrátka zachráníte. A takový můj speciální tip, pokud se vám to stává, tak si kupte v drogerii speciální ubrousky, které umí pohltit právě tu barvu, která se uvolňuje v pračce, a dokážete tak zachránit spoustu nehod. Co dál? A víte, co naše babičky používaly na průpisku, když vlastně potřebovali odstranit skvrnu nebo nějakou šmouhu? Postříkali jim lakem na vlasy a krásně pustila. Samozřejmě potom dát vyprat. Zkuste, tenhle fígl taky funguje. A pak také, a zvláště teda u bílého prádla, které chcete mít zářivě bílé, tak ho dejte už před praním na 24 hodin na slunce. Samozřejmě sluníčko nám nesvítí tak dlouho, ale den předem ho nechte nějakou dobu na sluníčku a poté to prádlo vyperte. Látku tím vybělíte a provzdušníte. Zkuste to, fakt to krásně funguje. A dále, černé oblečení, tak to ty naše generace před náma uměly prát, aby vlastně jim to oblečení nešedlo, tak měli jednu zásadu. Černé prádlo se musí prát rychle. Čili rychle do nějaké mydlové vody a rychle propláchnout, aby se zbytky neusazovaly ve vláknech. A samozřejmě my už máme speciální prostředky tekuté na černé prádlo a volte tedy rychlejší prací program. Co dělat, aby nám prádlo nešedlo, aby si uchovalo tu zářivě bílou? Tak samozřejmě, jak jsem radila, to sluníčko, ale můžete třeba podle vzoru našich babiček přidat do praní a také sáček se skořápkami od slepiček nebo od vajec slepičích.
A ty je důležité zejména pořádně očistit od různých zbytků i od vnitřní krycí blanky, dát je do uzavíratelného pytlíčku a přidat k prádlu. Tohle se osvědčilo výborně při bělení záclon. No a jak jsem říkala, u praní černého prádla důležitá je ta rychlost, tak to ještě jednou zmíním. Dneska mě tady opravdu kamarádka, kočička, Serafínka chodí pořád skákat po stole a pomáhá mi. Ale co vám chci říct na závěr? Důležitá je opravdu rychlost. První zásadou našich babiček nebo těch generací před námi, a které ještě třeba neměly tak kvalitní prací prostředky a museli se často vystačit mydlem, bylo opravdu to, že se snažili na vzniklou skvrnu reagovat co nejrychleji. Je jedno, kde se nalézali, od čeho ta skvrna byla, ale zkrátka rychle. Pokud totiž nedáte té skvrně dost času, aby se vsákla do materiálu nebo aby uschla, tak máte napůl vyhráno. No a na závěr jeden takový tip, který jsem absolutně nikdy nezkoušela, ale zaujal mě a zkusím si ho. Možná už ho znáte a možná máte vlastní zkušenost. Tak mi když tak napište do komentářů. A to je to, že na čerstvou masnou skvrnu od nějakého tuku, od oleje a podobně a platí to, když ji posypete moukou a necháte tu mouku vsáknout. Následně běžně vyperete samozřejmě mouku, vyprášíte. Tak mi napište, pokud to někdo z vás zkusíte, zda to pomohlo a jaký to mělo výsledek. Já vám přeju krásný den a příští středu těším se zase. Ahoj!